Měli jste letos plány na léto? Na červenec to Praha vyřešila za vás. Právě během července je totiž jediný okamžik, kdy můžete připomínkovat metropolitní plán. Pokud vás zajímá, v jakém městě budete žít za 10 let, právě teď je potřeba důkladně se podívat na návrh nového územního plánu metropole a podat k němu připomínky. My už je máme hotové. Najdete je na webu změnyprahy.cz. Tam vám poradíme i s tím, jak sepsat a podat vaše vlastní. Zajímejte se o budoucnost vašeho města. Připomínkujte s námi metropolitní plán.